Rozhovory mezi Spojenými státy a Evropskou unií o takzvaném transatlantickém obchodním a investičním partnerství se komplikují. Francie dnes oznámila, že její vláda požádá v září Evropskou komisi, aby jednání zastavila. Už v neděli přitom prohlásil i německý vicekancléř a ministr hospodářství Sigmar Gabriel, že rozhovory v podstatě zkrachovaly, jen si to prý nikdo nechce přiznat. Optimistická zůstává naopak Itálie, která věří, že takzvaný TTIP, na základě něhož by vznikla největší zóna volného obchodu na světě, se nakonec uzavřít podaří. A do studia přišel analytik Krištof Kruliš z Asociace pro mezinárodní otázky. Dobrý den. Dobrý den. Ocitla se tedy ta jednání mezi Evropskou unií a Spojenými státy americkými o vytvoření zóny volného obchodu na mrtvém bodě? Ona se dá říct, že ta jednání v současné době vrcholí. Ono, Evropská komise má tu snahu dotáhnout ta jednání dokonce ještě do konce roku, to znamená do té doby, dokud bude Barack Obama ve své funkci. To jsou velmi ambiciozní očekávání, která řada expertů si myslí, že jsou až přehnaně ambiciozní, ale to samozřejmě vyvolává i v členských státech, které nakonec budou také ratifikovat tu dohodu, nějakou reakci, a reakci například v podobě Francie je teda taková, že zatím to, kam se ty jednání posunuly, tak Francie navenek říká při nejmenším, že s tím není spokojená a navrhuje tedy zastavení jednání. Znamená, může to být taktická hra ze strany Francie, snažit ještě na poslední chvíli prosadit nějaké další ústupky, ale samozřejmě je to pak věc politiky, je to věc návaznosti na rozhodnutí Britů v referendum, kdy Británie se rozhodla odejít z Evropské unie a vypadne tedy silný hráč, který ovlivňoval společnou obchodní politiku, která je výlučnou pravomocí Evropské unie, ale zároveň členské státy, protože ratifikují právě tyhle dohody o zóně volného obchodu, do toho mohou nějakým způsobem promlouvat. A ty členské státy ostatní, když už Velká Británie v budoucnu nebude součástí toho rozhodovacího procesu, tak se snaží nějak znovu rozdat karty a znovu se postavit na stůl ty otázky, které už dřív byly za účasti Británie rozhodnuty. Zajímal by mě váš názor na to, jestli má Francie pravdu, když říká, že Američané se snaží získat hodně ze strany Evropské unie, ale málo nabízejí, že zkrátka je Evropská unie v tom horším postavení. Ono je to samozřejmě z pohledu Francie, to může vypadat jinak, než třeba právě z pohledu Itálie nebo z pohledu Německa, který je exportní ekonomikou a má zájem na to, nebo aspoň průmysl německý má zájem na tom, aby ta dohoda byla dojednána. Je to tak, že z hlediska Francie například ten důraz na zeměpisní ochranu zeměpisného původu, tam Francie a francouzské zemědělství a právě taková ta tradice těchto vývozu luxusního zboží v potravinářství do Spojených států má silné zájmy a tam je možná Francie se cítí prostě ten zájem tak silně, že by je i schopná bouchnout do stolu a říct, tak my to zablokujeme, pokud Spojené státy v tomhle slu neustoupí. Je to taková silová taktická hra a uvidíme, jestli to dospěje opravdu až k tomu, že tedy bude ten mandát nějakým způsobem revokován, ale samozřejmě, co je z toho procesního hlediska důležité si uvědomit, že ten mandát by pravděpodobně mohl být nějakou kvalifikovanou většinou revokován, ale vzhledem k tomu, že Evropská komise už prohlásila právě v návaznosti na referendum Británii, že nebude usilovat o to, aby ten TTIP byl ratifikován jenom evropskými institucemi, ale bude chtít, aby, nebo bude souhlas, smíří se s tím, že ho budou ratifikovat vlastně všechny členské země a jejich parlamenty, tak svým způsobem Francie sama o sobě bude mít právo veta. Takže i k tomu se bude muset přihlížet. A i kdyby třeba Francie nenašla tu většinu v radě, aby ten mandát byl revokován, tak stejně má to silné postavení, že by mohla to právo veta nakonec stejně použít. Úplně jednoduše. Prospělo by nám, Česku, Evropě, kdybychom uzavřeli dohodu se Spojenými státy americkými na vytvoření zóny volného obchodu? Obecně je to tak, že jsme ve fázi, kdy celý svět a ty velké globální ekonomiky jednají navzájem a nemá smysl pro Evropu, aby Spojené státy z toho vyloučila a jednala s Japonskem a nejednala se Spojenými státy, protože i třeba vůči tomu Japonsku by se pak postavila do horšího postavení, protože Japonsko už se Spojenými státy transpacifickou dohodu podepsalo, ještě ji teda neratifikovalo, ale podepsaná je, tak tím pádem už by i třeba
ale vůči těm ostatním hráčům se Evropa dostala do nevýhodnějšího postavení, kde by se jednoho tohle z toho důležitého, a transatlantická vazba je důležitá i z jiného než jenom obchodního hlediska, kde by se tohle z toho vztahu Evropa do budoucna zříkala. Jen krátce, je tedy toto jediná možnost, jak se pro Evropu udržet na světovém kolbišti v tom vlivu, který má teď? Je to určitě cesta, jakým způsobem nepropadnout se hlouběji v nějakém zaostáváním nad těmi dominantními ekonomickými centry, které rostou v současnosti třeba rychleji než Evropa. Poznamenává analytik Asociace pro mezinárodní otázky Krištof Krulíš. Díky, nashledanou. Díky, nashledanou.